Ela não... dá pro... Não é que tá com 6, não é? Inside Games jdou tady podle slov Ondry na nějaký ten scrim proti SUB, jdou si trošku potrénovat, okay. Ale já bych rozhodně neřekl, že to pro ně bude scrim. A ti můžu pomoct, jestli potřebuješ. Jo, na mě. Já jsem vzdal lak, kámo. A tam jdu. Good job. Close. Nemá nic. To je tvůj, to je tvůj. A pak mi to frizně plus. To je jedno, dám mi to frizně. Můžeš to odžena, já zabiju Janu. Jo. Nebo já vezmu double. Je tady Lee Sin, no to psa jdu. Už je Herald, dej. Dáme Herald, dáme to. Já jdu na bot. Podáváme ještě nějak jako no, potřebuju to nalepnout se ty goldy. Flash. Okej, good job. Flash. Běžím tam slowly. Nemá flash na ještě. Běžím tam. Ty vidíš, ty za náma. Utu. Tuhle banku? Ne, jo, píl. Ale to. Pílujte. Tak jak se poje. Tam banka jde, protože máš rád toho, ne? Můžem, no, tebí naše, tebí naše. Já mám flash ulti, bajme. Ale to nejsem, maj smet. Počkej, já zkusím dobit tady. To vyzvaníme, to je v pohodě. Tak jo. To banku, to banku. Nemá flash, to nejsem. Našura. Nice. Pojďte za Jirku. Jdu. Slowly tam jdu. Okej, pomožte mi. Tam to nejo. Tam někdo pomůže. Tohle? Jo. End. Stopem. Teď brání věž na mid lane, jenže se jim pushuje top lane a Esuba jde pro finish. Esuba už by tohle měla zvládnout. Random je naživu, hero je naživu. Tohle jsou neskutečně silní hráči SUB a IG